Číselný obor 0 až 100 početní operace v oboru čísel 0 až 59 strana 10, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vypočítejte výsledky příkladů, které jsou větší než 40 a zároveň menší než 55, vybarvěte žlutě. Ale pozor, více operací v příkladu, takže máme několik možností. První možnost počítáme s mezi výsledkem, který zapisujeme. 37 plus 5 rovná se 42, minus 7 rovná se 35. Ještě jeden příklad. 55 minus 8 rovná se 47 plus 4 rovná se 51. Nebo to nebudeme zapisovat. Takže 46 plus 7 rovná se 53 plus 2 rovná se 55. 26 minus 6 rovná se 20 plus 30 rovná se. 50. A já ty mezi výsledky, dílčí výsledky nemusím ani říkat, já jenom počkám, vy si je řeknete sami a potom to dopočítáme. Takže 51 minus 7 minus 5 rovná se 39. Ještě jeden zkusíme. Tohle už je těžké. 34 minus 6 plus 4 32. Tohle nechám na vás ještě. Cože bude žlutě? Větší než 40 a menší než 50. 5. Podíváme se. Nevejde 51. Ano, 55. Ne? 50. Ano, 39. Ne, 32. Rychlé řešení, máme to správně. Tak pozor, tohle už není nějak jednoduché, ale zase v klidu, v pohodě a vy to zvládnete. Držím vám palce, dejte se do práce.